Tak my vás tady všechny vítáme a asi už pomalu začneme. Nemáme počkat chvilku, Jíťo? Zatím... 11.03, já bych pomalu začala. Už máš? Aha, já mám 11.01, tak to já mám špatný hodiny zase. Tak jo, tak začněte, holky. Když tak možná můžete do těch 11.05 počkat, ono přece v 11.00 začal ten odkaz fungovat, tak uvidíme, jestli se ještě nějaký někdo připojí, pardon. Tak jo, tak ještě tomu chvilku dáme. V těch 5 minutek můžete jako, nebo to a v těch 11.05 třeba začít. Já jsem se cez telefon nedokázala připojit. Iba cez ten priamy link, tak nevím, že či to půjde, keď tu teda nikdo nie je iný. Či možno ještě ta technická podpora, keby se na to mrkla. Uvidí, jakože to tu. No, tak už já se pustím od začátku. Já tak připojuji, tak já mi to nešlo přes stránky Akademie věd, jenom přes ten linkitky na Facebooku. No právě, mě rovnako. Tak to bude takový komornější. Tak jo, tak my asi pomalinku začneme, abyste pak zase nebyli kvůli nám u hladu. Tak hezké dopoledne. Dovolte nám, abychom se na začátku hodiny společného debriářského mozkolámání nejprve představili. Kdo jsou debriáři? Jedná se o děti a mládež, jejich společným zájmem je objevování a bádání v oblasti fyziky, chemie a přírodních věd. Slovo debriář je původem z francouzštiny a znamená zručný, šikovný, umějící si poradit. Asociace malých debriářů je totiž světové hnutí, které vznikalo v Kanadě a přes Francii se k nám dostalo v roce 1999. Letos tedy debriáři České republice oslaví 30 let. A kdo jsme my, kteří vás budeme v dnešním debriářském mozkolámání provázet? Jsme členové klubu malých debriářů ze Stříbra a ze Zbyroha. Konkrétně Míša a Terka vás zdraví ze Stříbra a paní Andrá ze Zbyroha. Klub malých debriářů ve Stříbře vznikl v roce 2002 a my jsme i 6. a 7. generace debriářů ve Stříbře. A čím se můžeme pochlubit? V roce 2002 jsme získali zlatý oříšek pro nadané děti v České republice a také zlatý oříšek čtenářů ABC. V letech 2019 a 2022 jsme se zúčastnili dvou přehlídek dětských a mládežnických vědeckých projektů, které proběhly v Abu Dhabi a Dubaji. Letos jsme měli také příležitost natočit experimenty do fokusu Václava Moravce na téma mozek. Klub malých debriářů ve Zbyroze vznikl v roce 2008 a zaměřuje se na badat venkovní vzdělávání, biologii, ekologii a ochranu přírody. V roce 2017 získal ekologického Oscara. Každoročně se zapojí v plzeňské zoo do akce May Day a to jsou pořadatelé celostátního setkání Globe Games. Tak, děvčata, jestli je to za vás všechno, tak jsem pochopila, že bych se teda představila já, i když vás všechny srdečně zdravím, takže zdravím Janku, Pavlo, Jitku, teď tam máme ještě, to bude asi paní Hana, to asi nevím, a další paní Jitka. Já jsem teda vedoucí klubu malých debriářů ze Zbyrohu, jednu svěřenkyni s velice zkušenou Anetku mám nemocnou a druhá bohužel jí onemocněla maminka a nezvládla to se připojit, takže jsem tady pro vás já a teď je chvíle, kdybychom se měli věnovat cirkovým hlavolamům. Já ráda vlastně pracuji s dětmi venku a propaguji, učíme se venku, takže jako s cirkolami se dají krásně využít venku i klackolami
a mám nařezaných 50 takových 30-40 cm klacíků a využívám je taky. Takže já vám nazdílím první hlavolam, ale chtěla bych se zeptat, máte u sebe sirky nebo párátka? Jsou to takový, Pavlo, máš? Ano, máme. Máte, výborně. Tak asi uděláme takovou i nějakou soutěž mezi vámi. A jsou jednoduché, protože já jsem počítala, jestli tady nebudou jako minulý rok děti, tak, ale tak si osvěžíte hlavolami, co byste mohli dělat. Takže já jdu sdílet první hlavolám. A je to známá lopatka a vaším úkolem je dát smetí, to je tady to malinké, na lopatku s tím, že použijete a přemístíte dvě sirky. A schválně teda já jsem použila tady ty takový, já jsem to koupila v Praze v nějakém obchodě, že jsem se nebarvila takhle se sirkama, ale přijde mi to fajn, že kdybyste se přihlásili, kdo už jako víte, a potom vlastně, že mě můžete říkat, kterou barvu mám přemístit a tím si to můžeme hezky ukázat. Tak Pavla už ví, tak necháme ještě. Velko Janka už taky ví. A holky Jitkovi se taky můžete zapojit. No. Tak Pavlo, povídej. Pavle, na tabletu tak si špatně zapíná mikrofon. Hele, máme času dost, je nás málo. Modrou. No. Doprosím, doleva. Víš, jak jsem levá, pravá? To je super, takže myslíš sem, viď? Ano. A teď červenou taky doleva dolů k tý modrý. Doleva dolů k modrý. Tak. Máme první od Pavly a Janku. Janko, poprosíme tě, co ty, souhlasíš nebo máš ještě jiný fígl? Já souhlasím. No, vy jste obě získáváte první body. Okay. Tak já uklidím první. Uklidila jsem to na zem, teda jenom, ne, že bych to až tak výrazně, a mám pro vás druhý připravený takhle už na stole, tak. Tady je druhý hlavolam, tak. A vidíte tady čtyři sirky barevné a váš úkol je vyzkoušet si doma a Janka už ví asi i, jaký úkol chci dát. Ta se hlásí už teď. Víš? Oni to jsou známí, no, pro ty děti, tak víš, to chce... Já nejsem odhlásená, už to robím. Jo, nejsem, dobře. Tak jo, takže teď vlastně je to zase takový jako jednoduchý úkol. Přemístíme jednu sirku tak, aby vznikl čtverec. Já zase počkám. A až zase budete vědět, tak se můžete přihlásit. Může s námi mozkolávat i technická podpora případně. Jedna sirka, aby vznikl čtverec. Tak. Máme čas, jenom nevím, jestli přemýšlíte, anebo jestli jsme nezamrzli. Já přemýšlím a nic mě nenapadá. Jo, přemýšlít a nic, ježiš, no tak. Tak jako ne, že bych byla ráda, ale jsem ráda, že budete mít něco nového, jednoduchého. Tak to jsem ráda. A já si myslím, že i v tomhle komorním prostředí si klidně případně můžeme nechat zapnutý mikrofony a můžete hovořit klidně, když vás něco napadá. Tak já si ho zapnu, ale to...
Já vím, ale neumím se přihlásit. Ahoj. Ahoj. No tak to nevadí, tak jako za chvíli. A případně můžete psát do chatu. Možná. To jsem napsala, že neumím se přihlásit. Jo, už jsem napsala, že... No tak, ale hele, tak máme pak ještě 4, tak mi řekni. Tak nikdo jiný se nepřihlásil, tak povídej. Pošoupnu tu žlutou kousíček a uprostřed bude čtvereček. Ano, ano, posuneme žlutou kousíček. Právě proto jsem si to připravovala, že pak se jednou klepat ruce. Prostě, když to hezky posunete, tak nám tady takhle vznikne čtvereček. Ono to jako není vidět, ale je tam, že jo? Víte to? Jo? Takže to byl druhý úkol. Uklidím. A máme tady třetí úkol. Tak. Máme tady krásnou pětku. A teď jsem tak hodná, že vám dovolím klidně přemístit, co chcete, kolik chcete. Jenom vás poprosím, aby výsledek byla 16. 16. Pětky udělat 16. Tak, Pavla už se hlásí. Ještě chvilku počkáme. Janka taky. Renča, výborně. Aho, holky ve střídě, a oni asi si připravují na pokusy, že by taky mládí jsme mohli zapojit, případně další, tak ještě počkáme chvilinku. A tady jde dokonce víc... Mládí to taky má hotový. Jo, mládí taky má hotový, nepřipravený. Tak to je dobře, že to má i mládí. Tak, Pavla se nám vypadla. Renča říkala, Pavla říkala první, tak poprosíme Janku. Tak Janko, co mám udělat? Tak já bych to prehodila na rímské číslice. Jo, tak jo. Tak třeba dáme. Takže, ano, desiatka, potom večko a jednotka. Jo, tak a je to. Oni totiž tady vlastně u toho je asi nejnáročnější, jak to podat, aby to nebyla moc velká nápověda hned. Protože někdo tam zase měl, že udělat číslice a číslo, tak jako v té terminologii, to by asi Pavla. Pavlo, jak bys to vlastně jako matematicky řekla nejlíp, aby se nejmíň napovědělo a přitom udělali to, co jsme chtěli? Tam totiž někde, když jsem to našla, tak bylo psáno, udělejte z číslice číslici, co 16 už není, že jo, číslice. Už to je tam, řešili číslo, číslice a tak. No první bylo číslice a teď je to číslo. Jo, jo, prostě tam bylo špatně, že se řeklo, udělejte z číslice číslici 16, což je nesmysl, i když oni to jako ty lidi pochopili. Takže prostě nechat to normálně říct, udělejte z číslice 5 číslo 6, to by asi šlo. Hmm. Jo, tak teď jednoduchý příklad pro první třídu. A zase teda přitvrdíme a přemístíme jednu sirku. No, přitvrdíme. Andrej, já to mám hodně veliký, já to nevidím celý. Ty to nevidíš celý? Mm-mm. Počkej, tak já to dám jako vejš. Co? Nebo pořád špatně? Já to vidím dobře, vy to vidíte špatně? Dobrý? Ještě pořád to nevidím. Ty to nevidíš? Vidím jako trojku já... plus... A rovná se 2. A nulu, tam je to první, jo? Jo, 0 plus 3 rovná se 2. Vidíte to ostatní? Ano, já to vidím hezky celý i s krajem stolu kolem. A je dobré. Jo, a tak Pavlo, ty jsi asi na tom tabletu, že se ti to nějak... Třeba... No, už mi to tady opravili, už to vidím celý. Jo. Tak já už dám, mě už bolí ruce. Teď jak neumím, já neumím levá, pravá, tak já strašně špatně tadyhle se hejbu, jako abyste to viděli, ale teď už snad dobrý. Tak jo. Tak co vyvedeme, abychom to měli v pořádku, ten příklad?
A musí platit, že tam pak musí z toho být pořád rovnost? Jo, no třeba na to přijdeš jinak, ale jo, je to, že to bude rovnost a stačí jedna sirka. Protože já bych přemístila tu svislou červenou, narovná se, aby bylo škrtnutý a pak by to bylo 0 minus 3 se nerovná 2. Jo, no ale tak to by taky bylo v pořádku, vidíš, tak máme víc řešení. Tak to by bylo jedno a pak jde ještě jedno a to bude, že se to rovná. Tak děkuju, Jitko. Já už asi vím. Jo? A teda jsem to asi zabudla. Počkej, musím si na to vzpomenout. Počkej, už to nesedí. Nie. To bylo zlo. Plány poplach. Já už asi vím. No, říkej. No, ve dvojce, když by ano. se ta svislá spodní tmavá posunula o jedno doprava, tak to bude 0 plus 3 se rovná 3. Přesně tak. A já na to přišla. Dobrý, no dokonce na dvě řešení. Takže 0 plus 3 rovná se 3. No, to nám to krásně jde. A teď máme předposlední krásné dva trojúhelníčky a naším úkolem je mít ty trojúhelníčky 4 s co nejmenším počtem syrek. Janka už ví. Aby jsme taky nebrali čas holkám, tak to budeme mít. Tak ještě necháme chvilku. Janko, kolik syrek dokážeš? Jednu, ale já to nechám jiným, lebo já to poznám, tak nech se trošku zkusím. Andrej, můžeš mi zopakovat zadání, prosím. No, s co nejmenším počtem syrek tam mít 4 trojúhelníky. 4 trojúhelníky. Tak to už vím. Dobrý. Tak jestli se nám ještě někdo přihlásí, tak Janka a Pavla. Tak Pavlo, říkej. A Janka ti to odsouhlasí. V prvním trojúhelníku tu modrou dám přes červenou svisle. Ano. A máme 4 trojúhelníky. A mám tady pro vás poslední. Teď máme 4 čtverce a vaším úkolem je přemístit 3 sirky, aby z toho vznikly 3 stejné čtverce. Jo, takže teď máme 4 čtverce, teď v tom není chyták, není v tom chyták, jako bylo u toho čísla, ale prostě tady z těch 4 čtverců pomocí 3 syrek přemístit, aby byly 3 čtverce stejné. Musíte je použít všechny 3. To už je poslední a děvčátka se můžou pomalu připravovat. A musím tam mít jenom ty čtverce? Jo, budou 3 čtverce jenom, no. Jenom 3 čtverce a nic dalšího tam nemůže být už. No tak jako volná plocha se vzduchem, nebo jako ty bys tam chtěla ještě nějaký jiný obrazec vytvořit, jo? No, ještě mi tam zbývá jiný obrazec dalších syrek. Jo, ne. Ne. Jo, že bys jako udělala, a ty 3 čtverce budou takhle velký. Jakoby takhle velký. Prostě takhle velký budou, normálně. 3 čtvrtce. Ano, jo. A bude to takový hezký.
Necháme ještě minutku. Holky, nebojte, u těch dalších hádanek tam to bude rychlejší, protože tady máme samé velké chytré publikum, tak to bude rychleji, tak tady to můžu nechat chvilku, abys měla tu půl hodinku. Tak, Pavla už má? Tak, asi můžem, Pavlo. Takže zelenou spodní. Zelenou spodní, myslíš tuhle? Ano. No. A, tak dám nahoru vedle té žluté svislé. Nahoru vedle žluté svislé sem, myslíš? Ne, ještě vedle, ne nad ní, ale vedle. Takhle? Ne. No, nebo třeba jo, to tam klidně nech. Takhle? No, rovnoběžně snídám ze spoda tu červenou. Rovnoběžně snídám červenou, to je druhá. A pak nahoře uprostřed to je červená asi, viď? Tohle? Ještě vejš. Tohle? Jo, taková oranžová. No, tak tu oranžovou to doplním úplně doprava. Jo, přesně tak. A jsou tam tři. A stejně se to dá udělat i na druhou stranu. Já jsem tam měla, že to budu dělat těma fialovýma. Tak jo, a tohle to je dobrý, i když s lektory učení venku, tak pro paní učitelky i pak pro ty prvostupňáky s těma klackama, tak to bylo docela úspěšný. A vy jste byli taky úspěšné, takže já vám gratuluji k vašim výsledkům. A teď se těším na děvčata ve Stříbře a potom tam mám nějaký hádanky další. Takže vám děkuji za účast a spolupráci a končím sdílení. Tak. Takže jako první tu máme dvě na první pohled obrácené lahve, ve kterých je voda a olej. Zapojte mozek a popřemýšlejte, kde je olej a kde je voda a proč mají opačné barevné uspořádání. Voda má větší hustotu než olej a bude v obou lahvích dole a olej nahoře. A pak, jak je to tedy s barvami? Jednou jsme použili čistou vodu a barevný langový olej a v druhém případě jsme vodu obarvili potravinářským barvivem a použili čirý olej. Jako další tu máme záhadu pražené a nepražené kávy. Opět tu máme dvě láhve, ve kterých je voda pražená a nepražená káva. Zapojte mozek a popřemýšlejte, která káva bude plavat a která bude klesat ke dnu. Pražením káva ztrácí 15 až 20% původní hmotnosti a zároveň během pražení káva nabývá objemu, a to až o 40% původního objemu. Díky tomu má pražená káva menší hustotu než voda a plave na hladině. A zatímco zelená, nepražená káva s větší hustotou než voda, tak klesá ke dnu. Tentokrát tu máme lahev, ve kterých se vznášejí zatékací a akrylové korálky. Pozorujte, jak se budou korálky chovat, když láhví zatřepeme. V láhvi je nasycený roztok slané vody, zapékací a akrylové korálky a izopropanol. Na začátku má největší hustotu slaná voda, potom akrylové korálky, zapékací korálky a nejmenší hustotu má izopropanol. Po protřepání se kapaliny promísí, největší hustotu v tu chvíli mají akrylové korálky u dna, potom roztok obou kapalin a nejmenší hustotu zapékací korálky. Když chvíli počkáme, kapaliny se od sebe opět oddělí a v láhvi se ustalí uspořádání jako na začátku. My se vám chviličku odpojíme a přepneme na vizualizér. Už jsme přepnutý.
Tak jako další tady máme optické iluze před a za zrcadlem. Tyto optické klamy japonského matematika Kokichi Sugihariho získali v letech 2010, 2013 a 2018 a 2020 ocenění za nejlepší optické iluze roku. Máme tady zrcátko a několik optických iluzí vytištěné na 3D tiskárně. A trochu opět popleteme váš mozek. Dokážete přijít na to, proč vidíte to, co vidíte? Přední polovina tvaru je vypuklá a zadní polovina tvaru je dutá. Pokud nemáme za optickým klamem umístěné zrcadlo a nevidíme zadní stranu, oko si přizpůsobí a mozek domyslí obraz podle přední strany. Díky zrcadlu pozorujeme přední stranu zvlášť a zadní stranu zvlášť. A obraz, který vidíme, je tak pro člověka díky tomu matoucí. Protože si opět mozek domyslí druhou polovinu podle zrakového objemu a tak vidíme dva odlišné útvary před a za zrcadlem. Jako další tady máme válcová zrcadla. Všichni známe zábavná zrcadla, kde člověk vypadá velmi tenký, velmi široký, s velkou hlavou a podobně. Je to dávno zakřivením zrcadlové plochy, do které se díváme. My jsme si připravili situaci obrácenou. Zdeformovaný obrázek získá zrcadlo původní tvar. Obrázek můžeme buď překreslit do rozbalené válcové sítě nebo zdeformovat fotografii v počítačovém programu. Ve válcovém zrcadle, umístěném za válcovou sítí, pak vidíme původní zdeformovaný obrázek. Jako další tady máme experiment Kolik obrazů vidíš? Máme dvě rovinná zrcadla spojená pomocí izolepy tak, aby s nimi šlo otáček a měníme velikost úhlu, která spolu zrcadla svírají. Kolik obrazů můžeme vidět a jaký obraz z barevných dílků můžeme sestavit? Počet obrazů, díky několikanásobnému obrazu vidíme, je 360. A jeden, kde je úhel, který zrcadla navzájem svírají. Je 360 děleno A minus 1, kde A je úhel, který zrcadla navzájem svírají. A my teda předáváme slovo dál do Zvirova. Tak, holky vzali rychle. Tak já se zeptám, teď máme vlastně půlku našeho setkání za sebou. Jestli se chcete na něco zeptat ještě, děvčat, co byste si potřebovali ujasnit? Jestli chcete něco znovu ukázat. Tak všechno jste chápali, pochopili. Já když tam začínal je 360 A minus 1 a tak, tak už jsem třeba úplně nevěděla, ale asi to není na to, aby mi to teď vysvětlovali. Takže za mě... My asi, Andreo, i můžeme. Jo? A je to velikost toho úhlu, který svírají zrcadla.
360 vidělíš tím úhlem. No, to 360 číslo. Je stupňů, to je celá rovina. Jo, no to jo. Takže kolikrát vlastně by se tam takhle naskládané zrcadla vešly a o jeden méně obraz vidíš. Jo, tak výborně. Takže i 359 teda jsem se k číslu dostala já. Takže já děkuju a jestli ještě někdo se chce na něco zeptat nebo něco znovu ukázat. Tak zatím ne, budete mít určitě prostor ještě na konci. A já tedy nazdílím prezentaci, kde je připraveno pár hádanek pro děti, ale i pro dospělé, kteří si chtějí zapojit mozek a vzpomenout si na takové jednodušší... Na jednodušší hádanky. Takže kdo jsem? Když mne ubíráte, rostu. Když mi přidáváte, zmenšuji se. Kdo jsem? Já jsem si říkala tady, jestli jsou dva způsoby vlastně, jak to s vámi prezentovat. Buď přečtu všechny čtyři a vy si přečtete a budeme odpovídat na to, co kdo ví. To je třeba příjemnější pro děti ve škole, že nejsou stresovaný, že teď musí myslet jenom na jednu a nevím, půjdu dál, ale že vlastně si to v tom můžou najít. Přijde mi to pohodlnější, akorát, že je třeba větší ticho, ale prostor na ticho je taky důležitý, i když mě pak znervozňuje, anebo že bychom šli po jedné otázce. Tak já asi bych dala hlasovat, jestli jste pro tu první variantu, že bych to teda přečetla, vy si to můžete přečíst i sami a přemýšleli byste a dáme třeba, já nevím, 3 minutky, 4 a potom bychom se vlastně probírali těmi hádankami, co vám přišlo nejjednodušší, co je a až bychom se dostali ke všem. Tak kdo souhlasí tady s tím, že si to přečtete a budete přemýšlet v klidu? Tak, Jitka. Já taky. Jitka Pavla. Tak, Martina taky. Jitka dole asi taky. A dál toho nevidím, teda se přiznám já. Tak bychom to tak udělali. Renča taky. Jo, tak jo. Takže poprosím ručičky dolů. Až budete mít všechno vyřešené, tak se přihlaste, abychom věděli, jak jste na tom. A nechám prostor 3-4 minuty se přemýšlet. Tak jsme v půlce času.
Tak já některý vím, některý nevím. No, tak ale to je dobře. Aspoň vím, že to nebylo moc jednoduché a teď moc složité. Tak, jsem to tam překlikla. Takže, čím kdo chcete začít? Klidně, co víte, jedna mi tam přijde, že jako je lehká, jako hodně asi pro děti, ale to nevadí, tak jako s kterou třeba máte zkušenosti a kterou víte, tak kdo si vezme tu první? Ne tu první, jako prostě jednu z nich, kdo odpoví na jakoukoliv hádanku, takhle to teď myslím. Tak, Pavlo. Tak ta poslední je mo, písmenko mo. Výborně, písmenko mo, přesně tak. Vyskytuje se jednou v minutě m, dvakrát v každém momentě dvě m, ale ani jednou v roce. Kdo jsem? Písmenko m. Prima. Tak. Věděli jste tuhle, nebo pak bychom si mohli udělat nějaký hlasování? Nebo pak byste se mohli ukázat, kdybyste chtěli, a ukázat počet prstů, kolik jste jich věděli. Ale zase nechci vás, abyste chudáci byli, že ji nevíte, takže to nebudu asi dělat. Ale další, teda ještě máme tři, tak kterou ještě víte. A můžeme o některých třeba trošku polemizovat, ale... Tak když začnu tou... Já bych řekla, nebo já nevím, odhaduju, neznám žádnou a druhá se mi zdá, že to je mraveniště. A nevím, myslíš proč. To, jo, myslíš, to máme města, ale ne domy, to by šlo. Mám hory, ale ne stromy. Mám řeky, ale ne ryby. Akorát nevím, jak ty řeky tam, ale tak možná by to tam bylo. Kdo jsem? Ten proud těch mravenců za sebou. Jo, jo, no tak takhle, když si to vysvětlíme, tak bych se k tobě klidně přidala. A je teda ještě jedna. Se sekla. A. Jo. Je to mapa, ne? Mapa, jo, je to mapa. Města ne domy, hory ne stromy, řeky, ale ne ryby. Kdo jsem? Tak mapa. Ale to mraveniště je hezký k tomu, to by se mě taky líbilo. A teď máme ještě dvě teda. Tak třeba to nemám plíce, přece dýchám. Tak čím jiným? Les. Studená a věčně. No? Může to být ryba. Ryba. Výborně, Hanko, je to ryba. Tak skvěle. A ten les věčně pije na své zdraví, kdyby tam ten déšť, no my bychom si to dokázali zdůvodnit, ale odpověď, která je tady u toho, která byla napsaná, já jsem tohle našla samozřejmě, to jsem nevymyslela, tak je ryba. Takže správně, Hanko. A teď to nahoře. Když mne ubíráte, rostu. Když mi přidáváte, zmenšuji se. Kdo jsem? Já nevím, jestli je to úplně, víte někdo, co by to bylo? Já vám ukážu. Jáma. Jako když ubíráme, tak se zvětšuje a když se tam pak zase přidává, se, že se zmenšuje. No, tam je to ta jáma, hlína, díra, tak takhle by to mělo být. Ale říkám, to jsou zrovna takový, o čem se dá s těmi dětmi diskutovat. Tak. A teď, jak to uděláte? Dostali jste 9 na pohled stejných mincí, jedna je falešná, lehčí. V dispozici máte rovnoramenné váhy, jak na dvě vážení zjistíte, která je falešná. Tím asi někdy trápíme děti tady tou, tak... A nebo zase používáte jiné, tak já nechám chvilku. 9 na pohled stejných mincí, jedna je falešná. A dvě vážení, rovnoramenné váhy.
Tak napadá vás, jak využít ty váhy? Tak co se stane, kdybychom je rozdělili na tři, takže po třech? Renčo, co jsi chtěla říct? Já bych je rozdělila na půlku a zvážila bych 4-4. Když budou stejně těžký, tak ta devátá je falešná. No, a když ne? A když ne, tak si teďko vezmu, která je, a teďko to je problém. Tak to je blbý. No, ale seš dobře, tak kdyby se to nerozdělilo na 4-4, ale na 3-3-3, tak dám 3 a 3, no. A 3 mi zůstanou. Takže když to nebude v rovnováze, tak vidím, kde je ta lehčí a s tou budu dál pracovat. A když budu... No, ale jo, to je to samý problém, jako mám já. Ty nevíš, no ne, tak zbyla to dole. Falešná je lehčí nebo těžší. Jo, ale počkej, ty budeš vědět, ve který je to skupince a potom teda už vezmeš jen tu skupinku a dáš z každý jednu minci leva doprava a jedna ti zbyde. Když budou v obě v rovnováze, je ta lehčí, ta třetí, co mám na stole, a když bude lehčí, když nebude v rovnováze, tak vidím, která z těch třech je lehčí. No jo, ale není řečeno, že falešná je lehčí. Co když bude těžší? Tam bylo, je falešná lehčí. Aha, tak to jsem četla blbě. Tak jo. Jo, ale tak jo. Takže takhle. A kolik čtverců vidíte? No, hodně. Tak to dáme. Když tak napište číslo do chatu, ať využijem chat. Je a děkuju, že tam Martina psala, že dvojka je mapa a trojka je ryba. Já jsem si to ani nevšimla. A teď jsem si nějak... Už ho mám teď. Tak. Ježíš, teď asi vy tam vidíte, že se tam na vás koukám a nevidíte na čtvrce. Už tam máme odpověď. 11 Renča, 11 Janka, 11 Jitka, výborně. Jste jedničky, dvojité jedničky, je to tak? Takže vždycky to tam sekne. Máme to 5 malých, 5 středních, tady je ten jeden druhý. Třetí, nalevo, napravo, 5 a jeden velký, to je tady ten. Takže 11, to já vždycky dělám ráda ve škole tyhle ty. A teď doplnit pouze znamenka, ale já už to pak trošku zrychlím, aby holky kolik času, aby nám to vyšlo, ale já nepotřebuji těch posledních 5 minut, takže asi mám ještě 2, tak to snad dáme. Takže kdo vidíte, co bychom doplnili? Pavlo? Pavli, můžeš, jestli mluvíš, tak tě neslyšíme. Jo, děkuju. Děleno a plus, jedno jo. V jakém pořadí. Jo, děleno a plus. 5 děleno, 5 je 1, plus 5 je 6, 5 plus 1, když se vydělí, je 6. U té druhé to asi bude jednoduchý. Já to tak, vidím, klidně... Tak jestli se nám chce promluvit někdo, kdo nemluvil, tak u těch šestek, co bychom tam doplnili? Tak tam může být plus minus. Plus minus, určitě. 6 plus 6, 12, minus 6 je 6. A tady u toho posledního, tam vlastně využijeme i to, co nám řekla Pavla u toho nahoře.
protože když tam dáme zase dělení, tak akorát změníme tam znaménko. Nahoře jsme měli 5 plus 1 je 6, tak tady bychom udělali 7 minus 1 je 6, takže 7 děleno 7 je 1, 7 minus 1, že je 6. Takhle by to tak nějak mělo vypadat. Tak. A jdeme do Dubaje, protože se nám vrátili debrujáři z Dubaje. Takže bohatý šejk si na smrtelné posteli zavolal své dva syny. Prozradil jim, že všechen svůj majetek přenechá tomu z dvojice, jehož velbloud dorazí do města jako druhý. Bratři se tak několik dní jen tak poflakovali při městě, dokud nepotkali moudrého starce. Ten jim pošeptal cosi, po čem oba rychle vyskočili na velbloudy a hnali se k městu. Co to bylo? Co jim poradil moudrý stařec, aby získali všechen majetek? A získá ho ten, jehož velbloud dorazí do města jako druhý. Renčo? Vem si velblouda svýho bráchy. Moudrý stařec a Renča poradili, aby si velbloudy jednoduše vyměnili. Uháněli, přesně. Tak a léky poslední, to se nám může hodit. Představte si, že jste na opuštěné místě bez jakéhokoliv zdroje světla. Máte 4 velikostně stejné tabletky, avšak 2 modré a 2 červené. Protože jste nemocní, potřebujete si dát přesně 1 červenou a 1 modrou. Jenže netušíte, která má ve skutečnosti jakou barvu a pokud si jich dáte víc, předávkujete se a zemřete. Jak na to? Poslední naše hádanka. Jsou tam 2 řešení. Možná... Tak. Rozpůlím, já. No. No, Renčo, říkej. Já nevím, rozpůlím je, ale nevím, co no, no, no a spolkneš, že jo? Tak když je rozpůlíš všechny a spolkneš vždycky v jednu, rozkousnu, spolknu půlku, dám jí pryč, druhou půlku, dám jí pryč, další půlku, dám jí pryč, tak sníš 2 modrý, tak sníš modrou a červenou. A jo, první, a stejně tak je můžeš rozdrtit, že z každé ukousnete přesně polovinu, čím si budete na 100% jistí, že jste si dali přesně 1 červenou a 1 modrou. Akorát musíte umět kousat přesně půlky. A druhá je, že rozdrtíme všechny léky a požijeme polovinu prášku. A já vám děkuji, že jste se zapojili, že jste si hlavičky zalámali a už se těším na poslední část Děvčat ze stříbra. Děvčátka, nevidíme vás, už vidíme, tak. Tak na náš další společný experiment budeme potřebovat velký a malý kelímek, lžičku, olej, ocet, jedlou sodu a potravinářské barvivo. Nejprve si do 2/3 skleničky nalijeme bílé víno, neboli olej. Poté víno přisladíme 3 lžičkami cukru, neboli jednou sodou. Já do toho vstoupím a zeptám se, experimentujete někdo s námi, podle toho budeme pomalejší nebo rychlejší? Pokud někdo děláte pokusy přímo s námi, tak nám zvedněte ruku, prosím. Já koukám. Dobře, tak asi můžeme malinko zrychlit.
A nakonec se připravíme do malého skříňku tajnou přísadu na bubliny do šampaňského, ocet a potravinářské barvivo. A pudový neopatrně přidáme. Ocet reaguje u dna s jedlou sodou v zárniku oxidu uhličitého. Oxid uhličitý obalí kapečky octa a vynáší je k hladině oleje. Na hladině oxid uhličitý uniká do vzduchu a obarvený ocet opět klesá ke dnu, kde se vše opět opakuje. Na náš druhý experiment budeme potřebovat velký kelímek, olej, vodu, potravinářské barvivo a šumivou tabletu, například celasko nebo šumivý acetylén. Nejprve do třetiny skleničky nalijeme obarvenou vodu a do druhé třetiny skleničky olej. Potom vhodíme do sklenice rozlámanou šumivou tabletu. Šumivá tableta se ve vodě rozpustí a uvolňuje se oxid uhličitý. Oxid uhličitý obalí kapečky vody a vynáší je k hladině oleje. Na hladině oxid uhličitý uniká do vzduchu a obarvená voda opět klesá ke dnu. Jako třetí pokus máme barevné mramorové mléko. Na třetí společný experiment budeme potřebovat hluboký talíř, nízkotučné, polotučné nebo plnotučné mléko, jarz, špejly a alespoň dva druhy sličí podravené barvy. Nejprve do misky nalijeme mléko a na jeho hladinu nasypeme potravinářské barvy. Poté namočíme špejly v jaru a na několik místech ji ponoříme do mléka. Pomocí saponátu narušíme povrchové napětí mléka, to se sníží, a tím se potravinářské barvivo rozplyne k okrajům misky. Dojde také k oddělení tuku a vitaminů v mléce od ostatní kapaly, čímž vzniknou v mléce proudy, které barvy promístí, čímž hladina získá strukturu podobnou mramoru. Čím větší je obsah tuku v mléce, tím pomaleji se pohybují barvivo po mléce. Na poslední společný barevný experiment budeme potřebovat talíř, lentilky nebo skytl nebo M&M bombony a vodu. Nejprve do talíře po obvodu naskládáme bombony podle vlastní představivosti a poté do středu talíře opatrně naléváme vodu, dokud se bombony z části vytvoří. Barevná pohava bombony je převážně cukr a barvivo. Cukr se ve vodě začne rozpouštět.
Díky barvě vidíme, kam molekuly rozpuštěného cukru putují. Kdybychom nechali rozpustit jen jeden bonbon, bude se barva šířit rovnoměrně kolem dokola. Když jsou ale bonbony v kruhu nebo v jiné uskupení, narazí obarvené molekuly obarveného cukru z jednoho bonbonu na molekuly z druhého a začnou se vytlačovat. Jím se dostávají do středu v barevných kruzích a směrem do středu se jich projev zároveň zrychluje, protože se zmenšuje prostor, do kterého se mohou vejít. A to je teda od nás všechno. My moc děkujeme za pozornost a znovu přidáváme slovo do Sběroha. Tak já děkuji děvčatům za pokusy. Tady ty pokusy jsou známé, takže teď dotaz nějaký nový nemám, takže ale zeptám se vás, teď je tady poslední, máme 4 minutky na zhodnocení, na doptání, na popovídání, takže chcete se někdo ještě na něco zeptat? Ale jste se ještě neptali, ptal jsem se jenom já, tak chcete se na něco zeptat, něco si ujasnit, anebo nám říct nějakou svoji zkušenost, kterou máte, nebo variantu, která vás napadla při tom, co jste viděli, že se vám osvědčila, že jste tady zkušené vedoucí? Tak, zatím se nikdo nehlásí. Pavla. Já nemám otázku, já bych chtěla holkám poděkovat za předvedení pokusů. Byly perfektní, jako vždycky. My moc děkujeme. Děkujeme. A my děkujeme za skvělé publikum a doufáme, že příští rok už se všichni uvidíme v Praze na Národní naživo. To by bylo určitě fajn. Takže děkujeme, Jance děkujeme, že dostala zprávu. A protože je 12 hodin, a možná už máte hlad, tak vám popřejeme dobrou chuť. Děkujeme, že jste tady s námi byli a těšíme se s vámi někdy někde zase. Užijte si krásné dny a doufejme, že už se to všechno začne klidnit a my se budeme moc v klidu všichni všude potkávat.